pořád řeším, jak tady, aby se to takhle blbě neroutovalo. Já tam mám kolínka. Ty vole, zajímavý hrozně, akorát, že tam je viditelnost, to je něco jako vápenka. Jakáček? Stále řval. Lola, dělá z lidí vola. Já už bych se nezvedl. Je ti teplo, děvče? Se omlouvám, jednou jsem ti tam pomylem vlezla. Že tam jak jízdě upozornil. Tam zmazovala, že také. Když jsem mě upozornil na rybu a mě upozorňoval na tebe, víš? To je v pohodě. No, dva slunce byly. Ale jak jsme proplavávali mezi těma stěnama, víš? Tak jsem myslela, že mi ukazuješ, jak mluvnu a ty krásně proplavá. Jo. A pak ještě takový okouna. To kapra ne, ten byl na hranici. Kamarádi, bratři, na pokraji smrti hlavy, na pokraji smrti myslení. Ale stálo to za to! Já
Tenké rukavičky jsou fakt tenké. To je to teda pořádný slízky do chce. No, jak jsou tam pak hrozně narvaná. To chce pořádný, no budu musíš mít větší rukavice, no. Ty jsou právě dobrý, Ty žlutý jsou geniální, fakt. A tvůj červený sucháč. Krokvívečku, jo. Ale bez té... Asi dobré, že se to může nepůjde. A pak, když jsem narazil na to, jsem viděl, že zase jsem udělal kříž a říkám, tak a teď budu skákat přes ty.